Čauky lidi, můj synovec je totální. Víte co? Chtěla by jsem ho dát tady do popisku, abyste ho odebírali. On je úplně... Nemá mozek! Nemá prostě. Fetujou hovna. Slyšíte to? A kde objel? Odběl. Ale! Takže, chápete lidi, ne? Můj synovec je trochu na hlavu. Chápete mě, ne? Že můj synovec je trochu na hlavu. Někdo se za mnou do snína. Přijdu do madu, se čuměj. Přijdu kdyby, čuměj. Takže tak, tady moje ségra. Pozdrav do videjka. Tak čumí na telefon. Víš, co mám dát? Zase. Ty chceš na to natáčet? Nebo aby jsi mluvil? Aby jsi mluvil? Jo, i tohle. Tak. Davíte lajky, lidičky. Ale nenatáčej mě, já to pustím. Jdu to vzít. Asi nejsem hluchá. Pevně nemáš natáčet. Neřek jsi to. Řek. Nenatáčej. Nenatáčím. Koukej. Natáčíš. Vidíte, můj synovec je na hlavu.